A výborně. A děti tleskáme, tančíme a přejeme, aby vejce prasklo někomu v ruce. Výborně, výborně. A ono jim to spadne, ono jim to spadne. Spadne jim to, spadne jim to. Spadne jim to. A jeden krok zpátky. A jeden dál. Ale jak mají nastavený ty ruce děti, ale ono to spadne, ale jen to spadne. No pozor, oni mají být vajíčka, jo? No nejsou uvařený teda, jo? Vajíčka nejsou uvařená ani dost, prosím vás. Postupně budeme vajíčka přidávat.